chlebík, na který vám dám recept dolů do popisku, klasicky. Akorát jsem teda vynechala tentokrát protein a přidala jsem čokoládu. A na tom mám na některých namazaný mandlový mástičko, tady mám zakysanku a na tom sušený maliny, nebo spíš liofilizované maliny. Dobrou chuť! Potom budou za chvíli tyhle velký a já je potom budu darovat, protože pomáhají na rýmu. Mám to vyzkoušený. Ahoj moji, já vás vítám u dalšího videa do série Den na talíři. Dneska je neděle a já mám rest day. Úplně na úvod bych chtěla říct, že jsem se krásně vyspala. Nestávala jsem na budík, probudila jsem se, zacvičila jsem si, nebo spíš jsem si rozcvičila tělo, jen tak protáhla. A dala jsem si výbornou snídani a se ségrou jsme potom dělali rýmovníčky. No a teďka už jdu vlastně vařit v oběd a chci vám to ukázat. Potom razíme někam, kam ségra vůbec neví, že jdeme, takže to bude pro ní takový překvapení a já se moc těším, takže pojďte s náma. Jednoduchý recept na rychlý risotto, nebo takový risotto, na žíčku, já jsem dávala 2 lžičky, protože dělám 2 porce, orestu cibulku, 1 celou velkou na kostičky, tady mám připravený 2 kuřecí prsa na kostičky, 200 gramů zeleniny mražený, 60 gramů kuskusu, který jenom zaleju horkou vodou a nechám ho odstát. A tady potom nakonec přidám fíniový oříšky. A budu to ochucovat solí, pepřem a curry. No a takhle už vypadá výsledek na 2 porce, ale něco tomu schází. Dobrou. A ještě bych vám chtěla ukázat sváču, kterou já si beru s sebou. Mám tady polovinu zakysanky se 1 lžičí proteinu, v tom mám lžičí chia semínek, takže takovej chia pudink, nahoře 50 gramů lesního ovoce a lžičku mandlového mástička. A tady mám kokosový mlíko s čokoládou. My dneska obědváme v přírodě, protože jsem skvělá ségra a dělám ráda překvapení. Viď, Ani, jaký to mám? Dokonalý. Tak to jsem moc ráda. Takže my jsme obědvali u rybníka Kříž v Hradeckých lesích a hrozně nás tady zaujalo jako rybářky, jak si tady krásně třou ryby a rozmnožou se jich tady plný rybník. A je nám trošku líto, že prostě tady všude má být voda a je to vyschlý. A těm rybičkám schází. Ale jinak je to tady nádherné. Plán byl se po obědě jít podívat do lesa na divočáky a jeleny tady v ohradách v Hradeckých lesích, ale bohužel jsme holky a nějak jsme to nezvládli. Viď, Ani? Ani podle navigace upozornil. Dodatek. Auto jsme taky ztratili. Takže hledáme auto a... A jedeme na ten dráh. Co? Protože jdem nahoru. Protože jdem do kina. Což
jdeme? Do kina. Oh, a co? Skoro sestry, skoro ségry, nebo tak něco. Francouzská komedie. Tada! Kolik ti je? 26. A tobě? 29. A tobě? 28. No, koukám, že to byl světák. Tak my už máme po kině, byli jsme na Skoro sestry a bylo to něco jako my dvě, akorát ještě jedna navíc. Teďka jsme se stavili u veselý veverky a jdeme ochutnat tady tu jablečnou trubičku s jogurtem. No, je to zrady. A dobrý. Bez přidaného cukru. No a když už se mám pořád cpala, že jedeme konečně na nákup, tak ho tady máme a já jsem si říkala, že když už točím video o jídle, tak by vás mohlo zajímat, co tak nějak obsahuje můj běžný nákup, takže vám to ukážu. Takže základem jsou určitě vajíčka, spoustu vajec, potom spoustu zeleniny a ovoce. Mezi zeleninu teďka jsem koupila kilo mrkve, protože budu dělat mrkvový dort, na který vám taky můžu dát dolů odkaz na můj Facebook, na můj recept. Tady nějaký salátek, lusky hráškový, potom cibuli, papriku, máme toho doma ještě teďka hafec, nějaký zastánce zdravých tuků, rozhodně avokádo, který nepropouští škodliviny, kterýma se stříká, protože má silnou šlupku, takže to je jeho velkou výhodou. Citrony do mých ranních drinků, nějakou cibuli, banány, velký meloun. Tady máme nějaký nízkosacharidový ovocíčko, jahody, maleny, rajčátka, šery, zase zdravý tuky, doporučuji tuhle tu značku. Tady mám nějaký čaje na ráno a z mléčných výrobků tady toho mám opravdu málo, protože teďka začínám od nového měsíce Whole 30 a ten je bez mléčných výrobků, takže jsem si koupila jen teďka na ten týden, tak tady mám mozzarellu, tady to mám do receptu, do toho, jo, to mám na paštiku a tady mám nějaký dva bílý obyčejný jogurty. Potom jsem si koupila krabičku, kterou nejčastěji využívám a je ideální velikost pro mě, vyjde se mi tam normálně oběd, je skvělá. Tady jsem si koupila na koláče, menší formu než mám já mám 28, tohle je 23, to se prostě hodí. A tohle ten krásný talíř, který jsem tam zahlídla, říkám si, že na té ruce, takhle jak to vždycky fotím, bude vypadat krásně. Takže to je tak nějak ve zkratce můj nákup, jak se říká, barevně a vyváženě. Tak já už jsem nějakou dobu doma a dostala jsem něco hroznou chuť. Pane bože, dala jsem si proteinovou tyčinku, má jenom nějakých 230 kalorií, z toho 20 gramů proteinu a jenom 2 gramy cukru, takže jasně, bude v tom plno blbostí, ale myslím si, že jednou za čas, jakoby proč ne. Já to většinou mívám takhle chutě přes den, když si dám ráno sladkou snídani, takže to zkuste třeba vypozorovat i sami u sebe. A poslední jídlo dne, tady máme hráškové lusky, šery rajčátka, sušenou šunku, kešovo oříšky z veselý veverky, vajíčko a ariaho, nízkosacharidové ovoce. Tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo, že se vám líbil program a hlavně to jídlo, že jsem vás něčím zase inspirovala a posunula kupředu. Každopádně zase odkazy všechny, které jsem zmiňovala ve videu, máte klasicky dole v infoboxu a dám vám tam odkaz na Anetky, mý ségry, Instagram, takže ji určitě sledujte, uděláte jí obrovskou radost.
Mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!